Čaute lidi, tady je Michal, Zekir a Zakarius. Čau. Čau tě. A vítáme vás u dalšího Let's Buildu a zase vás vítáme u této nové minisérie. A co v této minisérii budeme dělat, to nám poví tady jeden z našich hostů. Budeme stavět větrný mlýn. Jo. Větrný mlýn, jak vidíte, tak tady byl původně soud hliněnej, na kterým bylo napsáno co důkaz, že tady bude větrný mlýn. A my jsme se teda rozhodli, že to postavíme dneska, že rozjíždíme už ten třetí projekt tady na tom serveru rozjíždíme, takže se připravte, že budeme teďka stavět větrný mlýn. Máme screenshot, který jsem teďka rozposlal všem oběma, takže víme, jak to budeme chtít, už jsme se tady malinko hráli za kamerou, takže můžeme jít asi na to, ne? Mhm. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme středu 26. srpna a teďka je 3:30 odpoledne. Mě se hodí věci tato. Teda. Ježišmarja, už jsem tady zase. To už tady dlouho nebylo. Silně starý, morej, tam odstavať. Jedím robit střechu pěknu. Počkej, já si taky vezmu nějakou hlavu teda. Třeba tady, ta ještě nebyla na videu. A cvak. Počkej, jak to vypadá v tom obrázku? Ten obrázek je takhle. Taky postavíme ten domeček teďka, ne? Okej. Tu je, kde je to dřevo tu? To je vysoký 4. Počkej, jak je to tam vysoký? To je vysoký 3. A na čtvrtým je střecha, okej. Okay. To je 3 a na čtvrtým je střecha. Pozri, takovou tu střechu věš. Taká. Taká středověka. Pěkný, taky pěkný. Jarkouk. Že jsem iba začal. Ještě schody jdem robit, já vám to tak ukážu. Protože se to otočí. Počkej, tady potom někdy bude ta věž, takže co uděláme tu věž? Taky ze stou briku. Tady takhle totiž potom je nějak ta věž, že jo? Může být taková to střecha. Počkej, skoro tak to bude. Takže se dáme schod. Co to udělá takhle to napojení? Pej, taky. Dejte se oba dva. Takhle nějak to napojení. Jo, to by šlo. Tady potom už bude ta věž, takže počkej. Tam to je jak, takže... Jo, tam je dole ještě něco, tam je dole dřevo, takže... Dřevíčko. A co tam ještě? A okolo je takovej ten... Dáme stoubriky a tam jsou jak? Tam jsou tak, jasně, akorát jedno je střecha. Jak tomu se to nebude hodit, ta střecha? To... Ne. K čemu se to nebude hodit? A k tomu to dámu, to ne. Počkej, už jsem postavil ty Dark Oak. Tak jsem to zbural. Ne, taky ne, ty byly docela pěkný. Mně se líbily. No, jako ta střecha tu, ten štýl, co tam chci robit. Jaký dáme scrap plochý? Asi je. A jaký? Čirý nebo nějaký zabarvený? Nemám asi normálně. Tak a dáme čirý. Počkej, jako budou ty dřeva, tak to všechno budou směrovat hore, ale budou aj naložato. Všechny by asi měly nahoru, ne? Takže všechny dřeva mají být nahoru? Pojďte, jak to mám já bych to udělal nějak takhle, jako to mám teďka. Měli to přijde, že to taky nějak je, když se na to takhle, co je na to. Jo, to by šlo. Tak, takže já jdu stavit tady ten okraj. Tady to bude v pohodě, ten domeček. Tak. Dobré, jdem robit cestu k tomuto. Dobré. Kurá, proto ty dřeva směrují takhle debilně. Počkej, jak to je teďka, to už je moc vysoký, ne? 1, 2, 3, 4, 5. Už to mám 5. Jo, jasně, protože už chápu, dobré. Takhle. Hej, proč jsou ty dřeva se směrují takhle šikmo, to se mi nelíbí. Je tu cesta, tu bude trošku zmena, bude iba 3 široká. Proč? No, aby to k tomu domu išlo. Lebo to je troška rád. Tak. Zekir. Zekir má plán. Vidíte to lidi? Zekir má plán. No dobré, drž hubu. Great. Začíná noc. Nebuď sprostý hnedka. No. Jo takhle, ty děláš ještě tady tu obrácení. Dome.
Já si myslím, že to bude vypadat pěkně. Tak. Je prehaněj. Ale. Chceš udělat ten prostředek, ten prostřední. Co prostřední? To tam gro. No. Tady. Tady dáme normální blok, nebo? Jak to máme na tom obrázku? Počkej, já se kouknu. Počkej, nejde vidět. Já už asi vím, jak to tam, já už asi vím. Počkej, já to nemusím najít. Nebo jaký dřevo tam aspoň dáme. Já i mají tam to samý, tak bych, já bych taky zachoval to samý. Počkej, já to musím najít, nic tam prosím tě nic. Já mám pocit, to tam je, ukáž. Teďka, jestli se mi ty schody dobře otočí, chceš tam nějak takhle, nebo? Jo, ale to je o jednou vystoupí, takže takhle. Ne, blbě. Blbej slot, takhle. Obráceně ty schody. Obráceně ten schod. Hej. Točí se kuň na ten schod, blbej. Jako ze spodu? No, jakoby, aby byl prostě obráceně. Tam je slep. Tak. Takhle? Já nevím, jak to tam je. Čekej. A on ten schod je obráceně. On je otočený jakoby dolů. No, takhle. Tak... Takhle tam je. Takhle to tam je, ne? Ukáž. Jo, je to tam. O jeden to vyčuhuje a na tom je ten schod. Akorát na tom pak je ještě ten slep, ne? Takhle to tam je, ne? Hm? Takhle přesně. Tak jo, takže já si malinko zeslabím tu hudbu, protože ho hrozně řve, abych vás slyšel. Dobré. Jo, takhle. Bych to nějak udělal. Počkej, ale... Ne, nic, dobrý. Já ho zase blbím. Mám to doprostřed udělat ze slabu, nebo normálně bloky? Já nevím, zkus to sebe hodit víc. Okej. Okay. Takhle. Potom to je nějak... Takhle. S tím, že teda tady to je takhle. Tak to. Máš jak to máš teďka? Počkej. Na jaký straně to tam končí? Na kterým boku? Jo, tohle už tady nebude. A jaký naše série ještě sleduješ? Já? Kromě Let's Boardu. Tak já jsem viděl polovinu, že asi. Jo. Toho Let's Buildu. A pak většinu těch tvojich. Jo. Normálních. Taky už koukám, budeme mít za chvilku cestu hotovou, ty nějak jdeš. Taky jsem se divil, že on už to má skoro hotové. Choda. No za chvilku budeš moc pomoci, budeš moc začít stavět tu věž. Ne, já budem oddychovat. Ale. Jak uděláme ten prostředek? Nebo jak je to aspoň ze zadu? Já ne, já bych to ze zadu udělal úplně stejně jako ze předu, ne? Jako dáš zase východ? No já počkej, já teďka musím udělat tu střechu. Tak, takhle ne. Kdybych to ze zadu udělal úplně klasicky jak ten barák, jako. Jo. Asi. Mhm. Já nevím, z toho by pak trčala ta věžička. Tak ta věžička je vepředu, ne? Tu věžičku no, už tam ze kým staví. Náš profík staví to. Já ještě robím střechu, tu to tak zahýbám. Jo. A však prostě zkus nějak udělat. A tady zkusím napojit střechu tady odtud. Tady vzadu to bude takhle rovný ten dům, tam nebudou žádný výčňovky. No asi ne. A já bych chtěl, jak mám udělat tak tu střechu, jestli to můžu doplnit už. Já si můžu robit tady vodku. To by mohlo být něco, nějaký východ, no, ale nevím čo. A to jsem nechce, to jsem chcel. Time set. Než víš o tom, že to máš blbo? Co? Kde? Podlahu, takovou robíš. Co se s podlahou, nebo co? No a to máš vysoké. No mám úplně stejně. I to je úplně stejný. No ale, aha, když budeš robit podlahu. Jako ji robíš? Takhle do země. No, a když půjdeš k oknu? Takhle to je na tom obrázku, se podívej. No vlastně nějaká to není na obrázku, ale takhle zachovávám ty design, co je tam třeba vepředu. Tady. No, že potom ty dvere jsou například, a potom by ten, ta podlaha musela být běžně tamto tu boku už. Jasně.
Potom ty dvere tu nevychádzajú. Jedine keby, že vstúpiš a tu by boli také schodíky hore. Tak sa nejak dohodnete. Jo. Ta podlaha môže byť ako takto. A tu potom keď vstúpiš, tak nejaké schodíky akože hore. Tak ty okna zmenšíme. Tak ty okna posuneme ešte o blok níž. Jakoby ty skladu dáme ešte jedno sko. Takhle. Nie, to je hop, pekné. Pozde. Nie, to už je hnusné. Nie, nerob. Prestaň. Pozde. Nie, tak to je hnusné. Jako ty pozri, ešte. Tuto to musíš nejako vyriešiť, Goro. Co? A co z vrchu to zmenšiť? Pozri. Jako takhle. Máš dělu. Čo to dáme? Tuhle čas si dělal ty. Já ne. No. Já dělal to napravo. Goro. Veď, tam to jinak nejde. A co to takhle zudělat? Co? No jako vidíš, to je taký nápad. Vidíš. Aha, tu jedině takto to urobiť ešte. Pojď, jaký, jak to vymyslel. Máše byť. Okej. Okay. A tady to vepředu? No, vyvodně, no, už to taky vyřešil. Taky vyřešil, šikovnej. Šikovnej, Zekir. Počkej, jak já tady ještě udělám tady ten blok. Co to je? Ať to máme od čeho odpíchnout. Hop, dobré. Tak zadní strana už má střechu hotovou. Já nebudeme na to dávat ještě tady navrch ten slep. Že jsme to udělali takhle po celým. Ale však ta věžička je i vzadu. Jaká věžička? Nemá jako ta, co bude nahoru. Ne? Tak by to mělo být úplně uprostřed. Teďka jsme z toho postavili obyčejný barák. Je to tu výbude. Tak jo lidi, tady máte takovej baráček a jdeme stavět větrný mlín. Ne, tak já nevím, jak to udělat, jo. Ty jsi mě zaskočil. Jsi mě zaskočil, ty jo. Tak a co to udělat tak, že ta věžička začíná až potom tady zase ze zadu, dokola. Že jsme prostě teďka dobře vybourali třeba tady ty poslední dva. Tady ty poslední dvě vrstvy střechy a ta věžička se prostě tady odpojovala ze střechy. Znova. No tak to. No, teďka jsme tady tu část vybourali, tohle to už samozřejmě ne. A že by se to napojovalo takhle. Co vy na to? Že by prostě tady to tady nebylo teďka. Hop, hop, takhle. Já bych to zase udělal tak jakože takové... okruhle. Takové kulaté. Nevím, jak z toho robiť kruh. Já taky nevím, jak Minecraftu teda udělat kruh, ale to je jedno. Však tak? Ne, já mám na to způsob. Teď to robím. Počkej, to je už 1, 2, 3, 4. No, udělejte si to, já to necháme nějak... udělat mistra. No, asi tak. No, jak dám. No mistře. Tak já to už mám nacvičené. Já se kdy dělá kruhy já Minecraftu maj... furt. No, tak já robím ty hradby, tak to, no, tak vyzerá to jako kruh aspoň. Z části. Takhle nějak, co tam je? Počkej, tady zase... Goro? Tady. Yes? Sem, nahoru. Hnedka, vydrž, počkej jenom. Já tady jenom takhle. Okay. No, kde jsi? Tady. Vidím tě. Nahoře, nad tebou. Já tady. Když se tak díváš, tak bys, kdybys tady prokopal toto a tady to na boku, tak bys toho šel udělat takový krásný ostrov. Kolem kterého by byla vlastně ta zítka, na tom by byl ten mlín. Jo, vidíš, tak to jdeme udělat. Jdeme to udělat? Ok, já už jsem tady pokácel ty stromy. Jo, dobře, tak já to už tak prokopám na druhou stranu. Tady to. Takhle. Ok. Zároveň z toho jezírka se stane řeka. No, že se to tak propojí. Mhm. Pěkný nápad, pěkný. Takhle, hop. Tady spojíme tu vodu, nespojí se, samozřejmě, pochopitelně. Ukáž? Já jsem teďka nakladu vodu. Ne, já jsem zničil tu vodu. No, budeš si muset vzít pozek. Kyblík. Či to vyzerá jako kruh. Ukáž? Počkej, já teďka dělám vodu, tak čekej taky. No, já to mám spojený. Ukáž? No, pěkně, Zekir, pěkně. Ale to potom bude dolů, takhle prostě. Já to robím. Takhle, Zekir, jsou. Pěť. Toto, takhle. dva, pěť, čo? Tak teďka to bude tady takhle zeď, nebo jak to bude tady? No, může být například.
Jaké zvolí to drevo do toho dať napríklad. Jo, tak počkej. Také čisté. Pozerá to ako kruh, no. Vidíš, tak já si dám to dřevo takové. Chtěl by som to tu ešte zakryl, aby to tam nebolo vidieť. Takto. A já se teďka ještě jdu dělat tamhle tu vodu, ať to mám. Kámo, jo, my ten svět úplně přetváříme. A říkám, jestli můžete, to je náhodný sít, který jsem prostě nějak nevybíral. Myslím si, že to by šlo docela pěkný svět. Jo, docela si měl štěstí. Přírody by mohly vrázky. Tak jako se zadu by třeba udělat ty sloupy až nahoru, co ty na to? Zakir. Ty se to bude zmenšovat, víš. Dobře jste to udělali. Takhle. To vypadá drsně. Jo, to bude vypadat dobře, akorát ta nahoře se toho bude muset zúžit, aby to se na tom udělalo to. Však kolo. Počkej, však já mám, však teďka stejně za chvilku budeme dělat už ten první balkónek, co tam je okolo. Mhm. Teďka jich udělal ještě tak třeba 2-3 bloky nahoru a pak bychom udělali balkón, co myslíš, Zakir? No. Jsem to už... Jo, ty jsi to propojil takhle. Pane, co myslíš, takhle široký ten kanál bude stačit, nebo ho mám ještě rozšířit? Ukáž, kde seš. Tady. Já tě nevidím. Jo, tady toto. Tady to ještě jako, aby to neteklo, nechci proudy. A kdybychom to udělali, jak kdyby třeba 4 nebo 5, tak by to vypadalo jako, chápeš, takové. Jasně. Přírodní to, aby tak to vypadalo. Tak já to ještě tak udělám. Chceš přírodnou věc? Já jsem vám ten tečko. To je přírodní. Jo. A budeš tady mi taky zpřírodníme tady to. Tohle šedí už tady v tom případě potom taky nebude. No tak dobré, no. TNT. Ne, tak jeden. Stačí. No, tak aha, už je tam. Ne, tak jeden. Přece si nezničíš, takový svůj pěkný výtvor. Aha, to. Ne. No vidíš, tohle je správný řešení. Já si to jdem buchat jindě. Si jednou buchněm. No tak. Ale zakopeš potom tu díru. Já to jdem do stromu. Zavadzat. Ne, Zekir, nech ten strom. Ne. Už je skoro. Taký pěkný strom. A už není. Tu by jedno drevo ostalo. A nic nezůstalo. Nebo zbytky. Nějaká hlína. Ale fuj, ten styl nějaký a TNT. Jako se to mohl. Ano, skáže se tam zobral, ty vole. Já jdu ještě tady udělat tu zadní stěnu. A tady jdu ještě udělat tu zadní stěnu. Je ta ještě není hotová. To tu by som potom takto urobil, vieš, že tu toto. Počkej, teďka nekoukám, teďka dělám stěnu. Jo, to jste udělali. Toto by som... No toto by som ešte možno tak nechal, toto tu by som potom ešte takto dal hore. A počkej, vydrž. Ja si teďka dám to sklo. Tak. No už to je dobre. Už si spokojený? Môže byť. Môže byť. Může být, mohlo být lepší a může být. A já mohl by být lepší. Co to zase boucho? To já ne. Já to tu zpřírodňuju jenom trochu. Kde? Ale ne, já nic neníčím, nebo já jenom... To a pak to udělám jako řeku. Tak můžu dělat řeku. Jak mistra pracovat. Jo. Ticho, ticho ty tam dole. Počkej tady, to střecha je tady v tom případě no, k ničemu, Zekir. Tady to na tebe je tady k ničemu. Můžu to zničit? Cože? Tohle je tady k ničemu, pojď, když tady je ta věž. No veď, já jsem to tam ani nerobil. No a tohle, já jsem tady taky nedělal tady tu střechu. Počkej, tady se hodí. Já jsem to tam ničil. Stone brick? To je jedno. Tak proč to nedodělal? Já, to bylo celé zničené, fakt. Jo, počkej, tady to tady má být, tohle taky. Já si myslím, že to podlaha vyzerá dobrá i z toho hujnu. Ale však pozri. Jo, yeah, to koukám, že jsem na tebe. Počkej, ty se mi nepáčíš. Počkej, a co uděláme? Počkej, já vím, co jsem dal. Já tam chcem dát dark mezi to, ale to dobré vyzerá nahodou. Chceš dark? Já mám inventář, takže ti můžu hodit. Tak já ho mám už v ruky. No, měl bys to lepší, kdybych jsem ti ho dal. Až takhle. Co, ty si ho na něho fusol? Je to teraz nějaké posvětné?
se, by se mi šmíkal. Tak, štít toho domu už je taky hotovej. Je, vlastně nám, my tě mám ty projde zmizej. Dobré. Tak jo, takže řeka už je taky hotová, zdárně. Co to? Teď bude hotová, až se dodělá toto. Vystuji mu robiť hobíti dom. Kom na servery. Dekir. Podstavit mín. Hej, pripiš to. Potom, hobíti dom. Tak jo. Do toho našeho zoznamu. Tak já jsem udělal. Vidíš, když už jsme u toho, co stavět, tak Zakary už tady dopoledne něco vymyslel, tak pověz mu, co jsi vymyslel za projekt. Schválně, jestli víš, co mě vůbec napadlo. Kdo? Já? Ne. Ne, ten. Ne, nevím. Nekir. Tak máš to tam napsané. Taková ta velká... U jeskyně. Jeskyně. Džungle. Vidíš ho? Aha, už vím. Hobití cesta, koně, co to zase píšu, hobití dům. Hobití cesta, já jsem tě na to pozeral. Hobití dům, hotovo. Už to vidíš, jaký ten slup? Já to potom připíšu, až dohtočíme. Tak já mu to ukážu. Pojď sem. On to asi nevidí. Vrát se zpátky. OK, jdem to zostavit. Jo, on už to vidí. Co ty na to? Počká, ne, viděl jsi ten panák, co jsme postavili, než jsem šel pryč. To on neviděl. Tak zakýr ten tam, jak to bylo tím. Vidíš mě? Zakýr. Tady jsem. Nemluví. Zase. Ale je to přijde v kde to je? Kde to je? Kde to je? Je tady to je. Tady to jsme postavili. Tady chci Nika chtěla panelák. Tak jsme zkusili. Zatím jsme stihli tady to. Dneska jsme tady stavěli teďka, než jsem šel pryč odpoledne. A výťah? Tak se můžeš postavit výtah z pistonu. Už tady máš schody. Ne, pistony to je také, věř. Také. To je přírodné. To se dodělá. Ukáž. To je, tam bývá medvedělky, čo žere drogy. To si asi slyšel, kde je, ježišmarja. Pojďte, jdeme stavět mlín. O, kurva, ti tady odbouknou půlku kopce. Ne, však dělej tady, tak se to zarovná. Co? A udělá se tady ta zítka. No. No. Zítka? Jaká zítka zase? Zítka už je tam. Moja. No a však ta se to dělá jsem. Tak to chceš okolo? Ne okolo úplně, jenom podsud, jako aby to aj z boku bylo. Goro? Ano, kde jsi? Fuck is that shit? Jak, co zase shit? Kde máš jaký shit? Co to? Já jsem nedělal tady tu stranu. Ani já. Tady už? Já jsem dělal tady tu napravo. No co tak je to je na hovno. Co je na hovno zase? Ty jsi na to hovno. Pozri. Jako myslíš ty dvě dřeva vedle sebe? No. No tak já jsem to skopíroval podle něj. No a jako jestli tady podívám, tak... Jako co to tady zase? Tak jako jsi, hele, já jsem tady chtěl mít dvoj, trojitý okno, ty jsi řekl, že ne. Dobré, já jsem měl hodl, že trojité ně. Takhle. Já jsem hodl, že takto dvojité ně. Káš, teďka to doděláme ještě tady. Co všetko nám nějaký dají. Prej na něj. Dobré, nejdeme radši ten můj narobič. Jdeme dělat ten main.
Te, šup. Tak, a je to. Hm. Je to, vypadá líp. Takže, říkám, ještě tak 2-3 bloky a udělal bych ten balkon, co myslíš, taky? 2-3, takhle. Kdyby jsem ty dřeva ještě takto dal, takto. Co? Dřeva, jo, tamhle. Jo, že by to bylo naproti sobě. Mhm. By to nebylo tak jednotvárné, kolik ještě? 3? 3 jsem myslel, nebo já nevím. Může být. Takhle bych to udělal, co myslíš? Tady vidíš to, tady balkónek. Mm-hmm. Ježišmarja, prosím, dávám schody. Na co vůbec mám ještě furt ty schody, už je nepotřebuju takhle. Sklo už taky nepotřebuju, už jenom stone bricky a dřevo. Momentík, kdo mě píše na Skype? A mě píšu tu někdo, kdo mi písal. Aha. Píš na server. Já mu odepíšu v rychlosti. A mě tu někdo píše prostě asi 4 vety, já na to měl pedal, musím na Skype nerušit. Na ten balkon. Já jsem to zmenšil tak o jednu. Takže ten trend by jsem dal z tohto. Dobré, tak já jsem mu odpověděl. Tady z toho, a vyplnit? No ne, vyplnit, iba to dookola ten balkonek iba by byl. Jo. Takhle. Tak a to by bylo už zase toto. Jež hore. Jo, jasně, tak. Tak tu by som dal možno, to, počkej tu drevo. By som dal asi takto sem. Potom. Tak já se na Skypeu taky nerušit, ať mě to tady furt nepípá. Rušit. Dobré mám. Takhle. Teďka tak se vám daří. Ale jo, celkem dobře, stavíme, stavíme. Hmm. Taky už se konečně sklidnil, takže už se dám kvěl stavit. Teďka to děláme jak vysoký, až se to zase zúží. Protože počkej, jak to tam potom je? Jo, potom ještě, ale potom už není balkonek, potom už je jenom vyloženě takový. Jak to uděláme vysoký teďka? My to máme trošku už jenom, tak nějak. Možná ještě jedno, protože je tak, co já vím, tak 4 vysoké. Ještě teďka 4 nebo ještě, celkově 4? Ne, tak, tak to už jako to je. Uvidíme, no. Jo, že to bude takhle, tak počkej, jak já to dodělám už. Fuk. Takhle. A teďka, že by byl... Ještě co možná tak... No, jeden nebo dva by jsem ještě přidal. Tak uvidíme. Zkusíme jeden. Jo, kaž? Já nevím, možná ještě ten jeden by jsem dal. Co myslíš? Zatím dám ty potky. OK. Tak já to zkusím na vyšší potom. To by muselo být ještě takto jeden blok. Potom takto. Co ještě jeden blok? Tak to, že by to potky šly, víš. Káš? Jo tak, však to vychází. No, víš, tu to nevíš. Že tak to musíš přidat ještě. Jo, tak to nech, tak to jako přidej, to bude dobrý. Že mám pocit, že tam stejně přečujete. No, tam ten balkon stejně. To tam možná dokonce přečuje o dva, že? Tak to je jedno. Počkej, tady není schod, tady je, tady dáme tu točku, která je nad tím vchodem. Tak. No, já si nevím, že to vypadá tak špatně, ukáž, jak to tam je dál. A takhle, dobré. Počkej, tam ještě vyvýšení, tak ještě takhle. Dáme tam ti ještě plotky, jako jsou tam, že tak to tu. Ne, počkej, já to nevidím, co myslíš. Tak to. Asi jo. Já si myslím, že to bude vypadá pěkně. Je, ukáž, když to udělá na druhé straně. Hm? Ještě na druhé straně, když to zkusíme. Takže zase... to urobím po celom dome, v každom rohu po tu dopredu. Teď ku mně. Počkej, já teďka ještě dělám ty plotky na druhé straně. Těch dřev. Zikery už zrobil už tu stěnu. A vyzerá to dobré. Aha. Kde bys išel tady takhle? No, a tu až takto dole, víš. Tu. Jo. Můžem klidně. Já si nemyslím, že to vypadá tak špatně. Takhle. A pod celým teda. Mhm. Tak já už tak na druhou stranu to tady dělat.
když to dáme, jo, tady je problém s tím oknem, ale to se vyřeší. Já nevím, chcete ještě někde tu stěnu dodělat, tužně, nebo? Ne, to už nějak hora. To mi se už nedávalo asi. Jo, jak to ještě, když tak udělám na druhé straně, zbořím. Já to tam mám ještě. Co jsi říkal za kariér? Jestli nechcete ještě někde dodělat jakože tu stěnu. Jak to možná ještě tak udělat třeba ještě dál, počkej. Zkus to nějak zarovná, aby to bylo soustředěně s tím barákem, což to znamená sem pod tut, takhle jak je tady ta tráva. Co bys to zkusil ještě? A i to bylo prostě souměrně s tím barákem. Nevadilo by to? Že tu už nedáš ty podky. Dělej. To na tu druhou poschodě už. Jo. No nějak takhle, když to zkusíš tu stěnu. Ty podky, tak počkej. Nebo tam už nedáš, tam už potom neprejdeš dokola. A ještě to dá jenom takhle. Tady fakt neprojdeš? Co tady dá projít takhle? Ale... Tak to dáme jenom tady takhle k těm dřevům. Ahoj, já jsem tu své jeden položil, dobré, nic. A nahoru, a tam už bych se potom udělal to kolo s tím lanem, co je na to. Tady na to už, nebo chcete ještě jedno poschodí, to už mi přijde hodně, že by to bylo zúžený. Já bych to nechal takhle a nahoře bych postavil to. Tak je ještě o jedno, chápeš, a potom by byl ten můj. Jenom, že by se teďka ještě o jedno zúžilo, jasně, chápu. A na tom už by byl ten můj. Ale tady už balkonek nebude. No, osmě, už ne. Takže teďka to bude takhle? Dřeva. Jakýr? No, ty dřeva, jako dáme teraz, víš. Dřevo, tak to by se tady teďka už třeba jenom jedno dřevo, co ti na to? Jakoby na stranu, jak je ten? Počkej, takhle. No, tady se taky muselo postavit rovně. No prostě takhle, tady na ten blok. Místo toho stone bricku, co ti na to? Takhle. To podle mě by se išlo. Kdyby si ty dřeva prohodili. S těmi stone bricky. Počkej, drob to celé. Počkej, tady... jsem ty dřeva dal možná ještě tu, víš. Tak. Tak to. By to jakože pokračovalo. Jo, jakože by to byly takhle ještě dvě. Mhm, taky to vychádza. Jasně, tak můžem. Není problém. Modřeho víc nebo míň. A stone brick, ukáž? Jo, to si myslím, že bude vypadat pěkně. Tak o kolik to ještě navýšíme? Zase takhle stejně jako to druhý? No možno tak, počkej, jako to tam je potom. No možno také ještě, čo vím. Já je prší, nešlo prosím tě. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 to je to druhý patro, jak uděláme taky 6? To je to. Tak už je 6. Jo, tak já když tak budu dělat ty stone bricky. Potom bude se nám dá postavit to kolo. No, to si zabere ještě. Cože? To jsme se nedomluvili. Jaký nepískej si. Nasrad. V tom mikrofonu to zní hnusně. S prominutím, ale fakt to zní hnusně. Nevím, jak to zní v reálu, ale v tom mikrofonu hnusně. A zase, ti prská mikrofon. Prská. On tak šumí. No a teraz? A už je to v pohodě. Díky. Začí po něm buchnout, já. Počkej, tak zase po ty? Hotovo, asi. Ty věš, já mám domů počítači herné vybavení. To mě napadlo, neuděláme ty plotky, ale ne, to ne, to je bylo hnusný. A vy to chcete zúžit ještě? Já si myslím, že by to jako mohlo být dobrý, nebo ještě to zúžíme, že to bude do špičky úplně. No tak ještě raz, ale na tom už bude ten můj posunul. Si myslím, že to by bylo fest. OK, takže... Počkej, že dřevo? Takhle. Teda. A se tam ty dřeva budou takhle, dvakrát? Počkej, to musíš mít potkat, takhle, čekej. Počkej. No. Takhle, musíš mít na tom potkat, aby to stálo. To už jsem se naučil. Jak to stálo? Ticho. No výborně, ale to přímo do špičky. A kolik zase, to uděláme 6? Dáme 5. 5. 2, 3, 4, 5. A stone bricky. To je velké. A na tom, no, tak to si myslím, že to vyzerá dobré. Káš, dneska se pojádám z dálky taky. Ale tam nebude přístup nahoru, ale to je jedno. No tam můžeme udělat žebřík. A ne. Jo, ty, já si myslím, že to vypadá pěkně. Vypadá to dobře. Jo, ty. Ty, my to snad ještě dneska stihneme. Kolik máme natočíno?
No. 34 minut. Tak. Nedáme teďka na chvilku pauzu. A nepostavíme méně za kameru a neukážeme to potom rovnou až na kameře? Ještě na konci dílu. Mně to je jedno, rozhodni se ty. Tak jak to myslíš? Tak jo, hodí. Pardon. Tak jo, hodí, jak my to teda na chvilku pauzneme, postavíme to, postavíme ten rotor a zase za momentík, až to bude hotový, se uslyšíme. Tak jo, takže ještě takhle pohled hezky na to. Takže zase za chvilku se uslyšíme, tak jo, takže zatím. Tak jo, hodili jsme zpátky, jak vidíte, jak máme rotor dokončený, jo. Byly s tím trošičku problémy, nevycházelo nám to, potom jsme to postavili tu vlnu obráceně. Třeba jak je to napravo nahoře dolů, tak jsme to postavili nahoru a tím pádem to vypadalo trošku blbě. Když jsme to udělali nakonec, tak to je podle obrázku přesně, takže takhle to tam vypadá, je to ta 11 velký. A co byste k tomu chlapci řekli? Já myslím, že se nám to povedlo. No. Tak jo, a jak to uděláme? Dáme tady potom save? Tady s tou stavbou? Já to nechám na vás, já nevím, jak to děláte. Tak my dáváme se vždycky, když něco dokončíme, jenomže... Ale tak... Teďka bylo se jich poměrně nedávno, tak já ne, tak si řekněte. Tak ono jde ještě v jednom díle dělat něco s tím kopcem a... dodělat tam třeba ty farmy, jako to seno, jak to tam bylo. Jo. Chápeš, jako ještě takovej... Jasně, chápu. Dědět bychom se já na to vrhou. Nějaký. Nějaké... čestky a tak. Jo. Takové ještě ty doupravy. Tak jo, tak dáme si, až to bude kompletně hotový. Tak jo, takže my se s vámi tam pro tenhle díl loučíme, děkuji vám za shlédnutí a já se někdy u dalšího let budu. Ahoj. Čau. Čus.